Tak, to je pokračování minulého dílu part 2. Jo, jsem nevěděl, že to bude tak dlouhý, takže vlastně teďka to točím vlastně ve stejnou minutu všechno, takže o ničem nevím. Tak, jsem si tady dal vypíkat ty věci. Jsem peče za chvilku. Už jsme tady spavnuli nějaký stromy. Nebo nespavnuli, ale chápete. Chápete. Další strom. Aha. Už to je tak vybledlý tady. Nevím. To je úplně hezká krajina. Nevím, co se děje. Já nemám dříví. Mám dříví. Proč mám najednou jeden... Co? Nevím. Tam já mám aim, fakt. Víc. Já ve funku jako jsem dobrý, ale toto není Fortnite, že? Chápeš? Tak? Ne. Takhle ne. Yes. Nezapomněl jsem to. Si dělám rovnou 2. Ať nemusím chodit 2krát. Padu dolů. Nevím kam běžím. Víc. Padu zase nahoru. Já jsem se v minulém dílu udělal nádhernou cestičku. Musím vyplavat nahoru. Lav. Okay. Parkour. Parkourista. Úplně rista. Humosista. Já to asi zkusím. Jo, vyšlo to. Nevím, co to je. Co to je? Tin? Jo. Ten bych mohl potřebovat na něco pak. Předtím jsem si říkal, ne, to je zbytečný. Už vím, že ne. Už to není zbytečný. Tak. Vyšel se MLG Bucket Challenge, ale asi ne, děkuji. Tak. Tady asi teď udělám farmu někde provizorní v zemi. Třeba tady, takhle. Tak. Jestli to nevíte, nebo ještě nic, si musím vykraftit motiku, abych to ukázal. Jak se kraftí motika? Takhle? Yes. Jsem úplně chytroušek. Jo. 2 bloky, dosáhne voda. Už to stačí udělat takhle. Takhle. Funguj. Děkuji. Tak, máme konečný zdroj. Tady to shořu, ještě tam to shořu. Vydržte. Tak pak jenom zaklepte. To stačí. Tak jo, jsem zpět. Jsem zpět. Tak. Tady to shořu. Tak.
tak. Okay. Si nejsem jistý, jestli to šáhne šikmají takhle, ale mělo by. Tady uklidím vodu. Ten je tady. Good. OK, all good. Sadím tohle, možná zasadím dýně. Asi takhle. Takhle. Tak. All good. Tak. Jak? Si nevíte, tak to musí být vždycky mezera, kam to může růst. Tady to nikam růst nemůže, takže to musím dát toto. Jo, takhle by to možná mohlo jet. Co se zasmívá, nesnáším noc. To už zasadím. Tak. Je to provizorní, jo? Teď to ještě není jako konečná. Se vyspím. Čekám na dřevo. Semínko, stávej, holal. Bude z tebe fiala. Víš co, za to bylo tak přesný, že dostali copyright. Tak. Tady musí být uklidit věci. Tady dám takhle. Tři. Toto si dám pryč, toto si nechám. Takhle. Ty dýně si dám takhle sem. To musím pokácet. Lup. To nevím, proč jsem udělal. Ještě na to jsem si vzal ty irony. Tak to ještě udělám. Si možná udělám i lepší než to ironovou, ukáž. Možná, nebo ne, si udělám toto. To mi nádherně stačí. Takhle. Tak. A jdu kopat dříví. Já to nechci zase udělat. Už teďkom by to bylo 30 minut jedno video, takže proto jsem dal na 2 party, možná to dám i na 3. Že... Asi to dám na 3 party. Part 1, part 2, part 3. Jakože ještě sehnávání surovin, protože já bych tam chtěl mít takový hezký cihly na zemi. Ty nejsou zase tak těž lehký získat. Nebo jako jsou, ale musím mít stone cutter, to nevím, jak se dělá, takže tak. To je strašná tma, se mi zdá. Nevím, stone cutter, jak se dělá, jo. Takhle, tady to bude, si myslím, a tak tady možná. Jo, přidal jsem to je strašně dobrá věc, ale teďka ne, až pak v pozdější fázi hry. A to tady nikde nevidím. Ještě nemůžu. Nemám netherite. GG. Kde je hře?
tak GG. Kam třeba udělat ten hladký kámen, nevím, jak se dělá. Myslím, jo, možná vím. Děláš takhle. A to tam pak dáš ještě jednou, si myslím. Si nejsem jistý, ale myslím si, že jo. Tak jo. Víc? Jo, možná to bude ono. Ok, schválně. Jo. Už se mi to nevčalo. Co na to potřebuju? Aha. Řezač. Aha. Tak to prostě budu muset najít. Nevadí. Hledám. Co moje oči nevidí. Už nebudu muset to dělat, protože jsem půl blok. Až pak se mi to nemůže, ale já jsem viděl, že se mi to demklo, tak... Halo? Pane? Já to nikdy nevidím. Já asi budu muset pro něco dělat toto. Tak. Mám tady jeden kámen, tady mám kamení. Tak. Ještě jeden. Nejhorší, že to je strašně zdlouhavý. Už nahrávám 12 minut. To je kam něco jako stream, akorát že vůbec. Tak. Nevím, fakt nevím. Jo. Tak ukaž. Neodemčilo se mi to teď? Ne. Podle mě to je ale takhle, ne? Jakože... Tak. Není to takhle. Jak se to dělá? Pomožte mi. Co by nevyřešil Google, fakt. Dělá. Minecraftu, tady. Slumím. Tak, jak se dělá řezačka kamene, no? To takhle. Tak já nevím. Jsem úplně hloupý. Já jsem úplně brutálně hloupý.
Ale nevím. Já to zkusím prostě nějak. Pomoc. Já fakt nevím. Řeknu to takhle, lidi, dělá se tam podle mě z tohoto. Nejsem si jistý, ale myslím si jedno železo a toto. Takže, ale když to dám takhle, myslím si, že se to tak dělá. Ukáž? Ne. Ono to prostě nic nedá, tak jestli můžu. Možná mě strašně strháte za to, že jsem to udělal, ale koukejte, jo. Dělám to pro vás, ne pro sebe. Bum, vyhazuju. Možná vyhodím i třeba ještě jedno železo. Protože musím, jo? Není to pro nic jiného. Já mám to teď na videu, takže to udělám takhle. Tak. Koukej. Tak. A toto by možná už pro tento díl mohlo stačit, tak to udělám na 3 pátek, jo? Tak jo. Tak se uvidíme u dalšího videa. A asi ahoj.